společnosti České dráhy ze směru České Budějovice pravidelný příjezd 16 hodin 20 minut bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak Intercity číslo 532 Jižní Express linky X 7 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice pravidelný příjezd 16 hodin 38 minut přijede ke třetímu nástupišti na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 39 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Kotoviny a Olbramovice budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Ladies and gentlemen, the Intercity train 532 Jižní Express of the company České dráhy from České Budějovice scheduled arrival at 4:38 p.m. It's approaching platform 3, track number 4. The train goes on to Praha Hlavní nádraží, scheduled departure at 4:39 p.m. We would like to inform passengers that the train between the stations Kotoviny, Olbramovice will be covered by bus service. Thank you for understanding. Vážení cestující, vlak Intercity číslo 532 Jižní Express linky X7 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí ke třetímu nástupišti na čtvrtou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Ladies and gentlemen, because of closing of the railway line, traffic is trending and is trending at the station Kotoviny between stations. We are approaching the station ve stanici Kotoviny, mezi stanicemi Kotoviny a Olbramovice budou cestující přepraveni náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Ladies and gentlemen,